Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze série Total War Warhammer. Pokračovat v našem Let's Play za zelenokošce a našeho Gromgara. Ten se tady minule protahoval s tou svojí obouruční sekerou. Asi se připravoval na boj s místními tady, s místním, kdo jim velí? To se tady nepíše, kdo jim velí. Budeme muset zjistit, zjistíme to asi v boji, ale prvé budeme nejspíš muset obnovit trošku naší armádu, tady teda tyhle ty orčí válečníci, já nevím, měli bychom asi dodržet tradici zelených kůží a tuhle chamrať, která se nechala pobít mouhinou, propustit. Vykopnout, no propustit, ono to asi znamená u nich sežrat, že jo, ale tak, můžeme někoho naverbovat, nemůžeme někoho naverbovat, vyhlášení války, vysoké uzly vyhlásili válku, vyražiči zubů, wow, vyražiči zubů, super, bitva o železná skála, rozhodné vítězství, to jsme byli my a postup na vyšší úroveň, Grimgor postoupil na vyšší úroveň, máme jeden bod a my si to dáme tady do boji zblízka, protože Grimgor je mlátička. Tam asi žádný zajímavý kouzla čekat nemůžeme, protože jediný, co máme, tak je vlastně vliv na velení. Úplně nevím přesně, co dělá to velení. Myslím, že jako pozbuzuje ty jednotky a zamezí případně jejich úprku pryč z boje, respektive jim přidává nějaký vlastnosti, která tomu zamezuje. A pak máme rychlost pohybu po mapě kampaní, no to je fajn, ale vezmeme si tady mistra šermíře. To si myslím, že bude tak jako ideální pro Gromgara. Co se nám staví v Kragu? V Kragu se nám staví právě zápasy štěrváčů, díky kterému budeme moci postavit nějaké střelce další. Jako takhle, ty střelecké jednotky asi nejsou zrovna úplně nejlepší u zelených kůží, jak si tak říkám. To asi nebude zrovna ta jejich největší síla a přednost. Myslím si, že jejich zřejmě taková síla tkví v počtech a v brutální syrovém útoku prostě, tak to asi nebude to nejlepší, ale samozřejmě se hodí. My jako tady nám se otevírá možnost teda postavit nějakou další budovu. Máme na výběr z několika možností. Zde, což nám umožní postavit jezdce, jezdické jednotky, které jsou docela jako fajn, i když to jsou jenom goblini jezdci, což jsou taky slabý, no slabý úplně ne, ale slabší. Ty orčí jezdci na kancích jsou fakt dobří, protože ty máme ten jeden regiment, se kterým bychom mohli pak udělat nějakou paseku. Druhou možností, kterou hlavně bychom měli asi udělat, je goblinní pracovní stůl a ten nám umožní stavět vrhač kamení, případně pak vzduchoplavecký katapult. Ale hlavně nám odemkne tuhle dílnu. Jo? A tady budeme moct vylepšovat naše jednotky. Takže síla zbraní plus 10% pro jednotky zelenokošců s kopím. Zbroj jednotek plus 10%, plus 10 pro kance, pro kance na jezdcích, že jo? Ha! Pro jezdce na kancích a orčí borce na kancích. Takže to je určitě, to je prostě taková technologická budova. Tím samozřejmě přidáváme. No a pak jsou tady takovýhle budovy, které přidávají určité vlastnosti. A to máme tady vlevo, šéfův stan, přidává poslušnost, sníží úperskou nákazu, jeskyně s lesklýma šutrama, to nám bude generovat příjmy, to je fajn, modly plus k růstu populaci a rychlost doplňování ztrát a tady hromada lesklých krámů, což nám přidá teda jenom 200 generovaných příjmů, to nám přidá 500. Ale tohle je levnější, to stojí jenom 650 tisíc, no, takže buď to zaplatíme hodně, ale budeme mít větší příjem, až 1000, anebo zaplatíme, 200, 300, 400 jenom, anebo zaplatíme vlastně, počkej, tady za 2000 dostaneme 750 a tady za 2200 dostaneme 400. Jaká je výhoda v tomhle?
Pane, pobírám, dobře. Gromgar teda už se hejbat nemůže, ten doplňuje stavy, můžeme ještě možná doplnit o něco. Máme teda, tenhle se já nevím, možná ho vyrazíme. Kopíníky. Můžeme ještě jednu jednotku. Tak. Jestli jsem to pochopil dobře úplně, tak zelenokošci jaksi nemůžou moc obchodovat. Můžeme tuhle jednotku, jinak přejmenování jednotek, jo, dají se přejmenovat. Teda kromě, jo, dá, když na ně klikneme. Myslím, že stačí najet. Dají se přejmenovat všechny ty jednotky. Takže pokud máte zájem, tak prosím, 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 prosím. Ovšem, ať je to nějak jako v rámci té hry, jo, ať je to prostě, ať se to názvama trošku drží tématu. Plamínku, ty určitě budeš chtít plamínka, no tak ať to není plamínek, ale ať je to plamená legie, nebo plamenný regiment, nebo něco takového, jo? Ať to není prostě jenom čistě plamínek. No, tady se nám teda postavilo tahle, tam můžeme teda střelce, což si říkám, nám o 300 klesly už příjmy, no spíš o 200 a něco. Si říkám, že bychom mohli postavit ještě nějaký střelce. Ty gobliničtí střelci, oni mají slabý dostřel. Mají dostřel... Kde to je? Dostřel 110. No, můžu ukazovat tady, 110. Orčí střelci mají 135, to už je lepší. No, jsou prostě celkově úplně lepší, že jo. Ovšem mají horší, mají, teda jsou dražší a jsou nákladnější na údržbu. Zase si ale říkám, že o ty střelce tolik často člověk asi nepřichází úplně, takže můžeme je tam naverbovat. A naverbujeme tohle, protože tohle, ale ne, tohle to odmítám léčit. Tak. Dobře, my počkáme ještě kolo, než půjdeme na železnou skálu dobít, protože otázka je, co udělá tahle armáda. Mohli bychom zatím, máme verbování, no tak nemůžeme přepadový postavení, když verbujeme. Dokončili jsme teda tohle, peníze nám přibývají. Nemáme přebytek, takže nemůžeme nic dělat. Na diplomaci bychom se mohli podívat, ale tady vyložení nic není. My máme pořadí síly 6. Naším cílem je v podstatě sjednotit nebo zničit všechny orkský nebo klany zelenokošců. Ty jsou až na 48. místě vyražiči zubů někde tady. Jenže tím vyhlásili válku vysoký uzly a vysoký uzly jsou poměrně silný a já jsem se s tím ještě nesetkal z vysok... Aha, já ještě nemám vůbec tady. Šilhavé oko, to je taky slabota. Tyhle malý kmeny člověk může pod sebe jakoby zařadit. Mám já úkol... Počkej, kde jsou úkoly? Události, síly, tady mise, úkoly. Zaber železnou skálu. Jo, takže musíme prostě zabrat železnou skálu. Zatím s nima nebudeme diplomaticky jednat. Zabereme železnou skálu. Bude boj aspoň. Doufám, že tam nepošlu nějaký posily. Tak, výborně. Při přesunu vojska obtížným terénem nezapomeňte používat podzemní chodby, mocný pane. Průchod podzemí může ušetřit spoustu času. Pod mapou kampaně stáhnou podzemní chodby, které mohou určité rasy využít k přesunům pod jinak neprůchodným terénem. O podzemních chodbách se více dočteš tady, jasně. No to je tady, myslím, že ne. Postavení pochodové. Jo, pochodové postavení, to je něco jiného. Já potřebuji tohle postavení. To je průchod podzemní chodbou.
On to má samozřejmě své výhody a nevýhody. Výhodou je, že nám to umožňuje průchod pod terénem, který je za normálních podmínek neprůchodný, neschůdný, což jsou asi hory a takovýhle ty blbosti, že jo. Nebo třeba tady ty kopce, bychom museli jinak obejít a takhle bychom to třeba šli skrz. Ale imunní vůči přirozeným ztrátám, ok. Ovšem nepřátelské armády v okolí proti mně mohou vytáhnout a vojska se střetnou při podzemní bitvě. Což není zase tak jako úplně hrozný, ne? A pokud armádu někdo zastaví, nebude moci ustoupit, když prohraje bitvu, bude vyhlazena. To už je trošku hoř, to už je hodně jako takový blbý. A zahájení bitvy je nedostupné. Zahájení bitvy je nedostupné. To znamená jako taková ta základní rozřazovací část, kdy si vybírám kam, co postavím. To je asi ono, že jo? No ale pak tady máme postavení pochodové, který mi přidá větší možnosti, co se pohybu týče. Můžeme jít dál. Ovšem... Jo, vitalita v bitvě je unavená. Tak to ne. Ovšem verbování jednotek je nedostupné, což nám je jedno, zahájení bitvy je nedostupné. Takže jasně. Nic, hele, dojdem tam úplně normálně. Mimochodem ty mapy jsou náhodně generované, jak tak teďka koukám. Nebo mapy, jako úplně ne mapy, ale ty frakce, to rozdělení. Protože já hraju tu svou další hru. A tam to vypadá trošku jinak. Ten základ je stejný. Krvavá kopí, rudý desáky, pokřivený měsíc, karak azul. Trpaslíci jsou tady. Ale tady ten barak... To tady vůbec nebylo. Dobře. Stavit nic nebudeme, šetříme peníze. Protože v tom svém let's play jsem se dostal do... tak proto. Oni to zabrali. Jsem se dostal do situace, kdy už nemám příliš mnoho peněz. Takže... A jsem furt v mínusu. No, budeme bojovat, nebo to necháme na počítači? To je taková jakože bitva, kterou může člověk nechat na počítači. Ale v rámci asi našeho... V rámci našeho let's play to vybojujeme, ať nekoukáme jenom na tu základní mapu. Grimgor, železná kůže, průrazné zbraně, zbroj, expert v boji zblízka Grimgorova války, chtivost je výjimečná i na poměrný černých orků. Jeho neuhasitelná touha po boji ho předurčuje, aby se stal válečným šéfem. Je to jasné znamení Gorkovi nebo Morkovi přízně. Gorka a Morka, to je parta, no. Gorka a Morka. Vůbec nevím, o koho jde. Stojíme proti tvrdohlavýmu troložroutovi. Naváděné goblinní střely. No jo, vlastně, oni jsou naváděný. Protože tam je pilot sebevražený. Střelní skalpel s hrubými křídly na pažích chotem doplachtí. Dobře, jdeme na to. V6. Tak, zbytek nepotřebujeme, to označíme tak nějak za pochodu. Pětka, oni půjdou určitě na kopec, mám takový pocit, takže se rozmístíme. Tady se rozmístěte, čtyřka za ně, proč ne? Vy pánové, pojďte sem. Počkej, proč se nemůžu roztáhnout? Můžou. Jaký máte dosah? Slušně, vy vylezete na kopec. Grimgor bude tady, protože zautočí středem. Černí orkové budou bránit naše vzduchoplavce. Jízda samozřejmě zůstane tady na levém křídle, to mám takhle rád. A hlavní pěchota asi pojede prostě po křídle a zautočí víceméně středem. To pravý křídlo je taky nechráněný, taky hodně nechráněný. No možná tam dáme trojku, tady dáme sem. Tak. A vás dáme sem. Tak. Dobrý, ale necháme to být, zahájíme bitvu.
Jo, jsou tady. Minulý jsem to hrál, byli na kopci, protože jsem se rozmístil tady, takže oni jdou vždycky tak nějak jako bokem. Ale jsou to jenom to, jsou to jenom pěšáci, takže to by mělo být v pohodě. Takhle, natočte se. Jízda pojede do boku. No a vy byste mohli jít sem, ale trošku se otočit taky. Tak, střelci, vy běžte dopředu. Budete střílet. Jo, mimochodem už vím, proč to najednou mám tak vysoko, když jsem zhrál ze začátku, tak jsem to měl tak jako takhle a bylo to strašně nepřehledný. On totiž na workshopu na Steamu existuje mod, kterým si zvýšíte ten takhle ten nadhled, což je strašně super. A myslím si, že to je hodně potřeba. Máme štíty. Ty první jsou goblini, no, tak ty kopíníky můžeme. Hele, tady je šéf, tvrdohlavý trolložrout. Jak letěj. Prásk. Palte sem. Co naši... Jo, počkej, sakra, já jsem je označil, no to nevadí. Pětka, přesuňte se. Tak. A vy jste měli být už tady. A šestka sem a dozadu. A Grimgor rychle dopředu. A vy můžete přestat střílet. Běžte zpátky. Ty tady zůstanou. Ty jsou dobrý, ty si nenechám zraňovat. Jeďte. Hele, Grimgore, sakra, běž bojovat. Tady, zautoč na toho jejich šéfa. Tak. Jízda zautočí na tyhle. Jsou to sice kopíníci, ale jsou zády, takže mají smůlu. Respektive budou bokem, protože už zdrhají. A nám tady jedou kanci. Vítězství. Bylo rychle. Pičkej, kam jedete? Ne, sem, blbouni. Aspoň je trošku zválcujou. Ale... Koho mi tady kopíníky goblíni mi trošku pocuchali, ale oni mají dobrou regeneraci, to je v pohodě. No, hezky je, sejměte. Nechceme, aby tady moc přežili. Gromgare, zab ho, sakra. Už je mrtvej? No, někdo zabil už. Ne, to je on. Tady tohle zabij. Tak. Kanci je zabijou. Vy zabijte tyhle. Kam běžíte? Zapte. Trošku to posuneme asi. Ne, čím se to posouvá? Zkrátka. Ne, nevím. A to se vyply zvuky, škoda. Škoda. Ale to by bylo takový jak z grotesky pomalu asi. Co tady ti zdrhají? No, to je jedno. Teď si zdrhají. Tyhle dohoníme. Nepotřebuji, aby přežívali, že jo? Proč by měli přežívat, parchanti? Skáčou. Čekejte, zase zastavíme. Jo, ty bláho. To je super. Jako vypadá to fakt dobře, tyjo. Až mám z toho chutí doma, jestli zase zahrát nějaký Empire Total War, nebo Shoguna, nebo Rome. A Rome asi ne. Spíš Shoguna. Mě lákal. Mám ho, ale ještě jsem ho nehrál v podstatě. Asi 10 minut jsem ho hrál. Kdysi. No a dobrý, ukončíme bitvu. Tak, ukončit bitvu. Paráda. Ztrát, 105 ztrát jsme měli. To není úplně nejhorší. No, goblini, kopíníci hlavně ztratili, což je v pohodě. To je, myslím, že takový ten jako ten masovej ten předvoj. Ta první linie, která prostě ho bude vždycky dostávat na prdel. Jo, já si ale totiž jsem zjistil jednu věc, že si nikdy nepamatuju, co mám v těch questech dělat s těma sídlama. A fakt teďka nevím, co tam bylo. To je fakt pitomý.
že já se nemůžu podívat, já to nemůžu schovat a podívat se, co jsem měl za úkol. Je, protože občas máte, jako, že to máte vyplnit, nebo občas, že to máte obsadit. Asi obsadit, no prostě obsadíme to, to je jasný, že jo. Tak. Obsaď, no jasně. Výborně, 1000 letáků. Výborně. I foresee war with the greater tribes of the Badlands, as well as the stunted kind that dwell beneath the mountains. Keep your axe sharp, for Mork and Gork watch your progress with the Super, super, musíme udržovat naše sekery nabroušené. Obsadili jsme teda, jak se to jmenuje, Železná skála. Teď jsme dostali nový úkol, a to obsadit nebo vyplenit, obsadit, vyplenit nebo srovnat se zemí dvě různá sídla. 2000 zleťáků. No tak myslím si, že jedno z těch sídl... Slaughter. Naši zvědové vlčí jezdci přinesli zprávy o vojsku trpaslíků na severu, daleko od bezpečí jejich državy. Pobíje a brzy se všude rozšíří zvěstí o tvém záměru podrobit si tyto hory. Výborně, vyhraj následující bitvu, bitva u hromových vodopádů, takže všechno je to pořád stejné. Zbroj hráčů, jo, dostaneme předmět. Jo, super. A dostaneme hrdinu, goblinní velký šéf. Nepřátelská vojska. Jo, to mi takhle ukazuje. Morgrim opilec, no tak to by mohlo být v pohodě, ne Morgrim. Vrhač zášti, já pokud si pamatuju, tak my jsme přepadli a mohli jsme útočit z obou stran, tak to bylo fajn. Trpasličí válečníci, oni jsou docela drsní, ty trpaslíci, hlavně jako co se obrany týče. Oni mají i dobrý jako celkem vlastnosti, tady vlevo dole ty kolečka tady, jak jsou, až se tam objeví, tak oni se třeba můžou rozmisťovat i mimo ty zóny, co jsou ze začátku. Oni jsou hodně defenzní, trpaslíci. Takže když má někdo dobrou taktiku, jak postavit a rozmístit jednotky a jak v podstatě zabránit útočníkům, aby útočili, tak trpaslíci musí být fakt super. No, 8500, to je krásný. Kde máme našeho tady, Grimgora? Tak, výborně, ty se za chvilku doléčej. My naverbujeme další jednotky, protože chceme mít co nejvíce jednotek. Oni mají, no já to teďka nevidím, že jo. No, já to vidím teďka, no, ale já si nezjistím, co tady je za zbroj a štít obraně proti čelním útoku velkých. Jo, to žádný nemáme zatím. A já neznám ty zkratky dole, ty kolečka, jako co to znamená. Takže to se nepřipravím. Jedno zmasakrujeme je prostě. Naverbujeme ještě nové jednotky. Lučišníci teďka budou zbyteční, protože to jsou opancéřované jednotky se štítama a tohle jsou fakt... Tady jsou lučištíci tohle, to je prostě nějaká chamrať, který dali do ruky luka šíp a ono se to snaží nějak to používat, ale moc mu to nejde. Takže místní verbování, globální by trvalo dvě kola, místní naverbujeme asi orky, hele, orčí válečníky, mají štít. Jaká je výhoda v těch, u těch goblinů? Postradatelní jsou. To je fakt, oni jsou levný, příliš to nestojí, takže můžeme poslat, hele, naverbujem takhle. A ty gobliny tam prostě pošleme, anebo ještě jednoho pošleme. Ještě jednoho naverbujeme. Tak, protože můžeme. A ty ty kopiníky prostě pošleme jako čelní vlnu, která to schytá. Grimgor má level, sakra, my jsme zapomněli. Tak, drtivý čelní útok, to bude asi ono, protože pak na výběr máme hrozivá přítomnost, sescovalý, stále bych spíš útočil k tomu, teda se přiklánil k tomuhle.
Takže tak, OK, konec kola, jdeme na to. Ještě bude jedna bitva, než zakončíme video. A výborně, stavy doplněny, teda víceméně 10 goblinů chybí, ale a dva lučišníci. Hele, my jsme přišli, nebo nějaký lučišník, jo. Ne, nepřišli, ono jich je 68, aha. Taky divný počet. No a teďka zautočíme teda na trpajzliky. A to je podzemní bitva. Jo, oni jsou vlastně v podzemí, takže jasně, podzemní, takže my jsme přepadli. A vlastně budeme naproti obou. Valar Minevard. Počkej, tam byl Gotrek. Gotrek! Ale to je jiný Gotrek. To byl Gotrek Gurnison, myslím, že se jmenoval. A to je Morgrimson. A tohle je Jo, to je to, co mě překvapilo. Oni mají gyrokoptéry. Mě to minule úplně překvapilo a zmasakrovalo mi to půlku armády skoro. Jdem na to. Protože jsem si to nevšiml, že má spojence, že má gyrokoptéry. A teď se na něj říkám, do háje, proč mám půlku regimentu v háji a druhou půlku regimentu a další regimenty. No. Oni měli gyrokoptéry a házeli na mě bomby. Hele, tady se s tím nebudeme moc srát, protože, pardon, srát, ale, no. Ask any rat man under Mount Red Eye. Right, boys, that's the plan. Immortals, get your choppers out. This one's gonna be fun. On tam mluvil, myslím, že o používání artilérie, ale artilérie jako si myslím, že taková víceméně zbytečná vzhledem k tomu, že to jsou fakt opancéřované jednotky. Se štítama, jsou teda horníci, ale ona to je všechno opancéřovaný, jo. Toho jsou masakrozní válečníky, skladivy. Tady mají štíty, tady mají kušníky teda, štíty. Ty jsou tak luxusní, ty trpaslíci, oni fakt vypadají jak ty figurky, ale. Ale jako opravdu, já je mám tady za sebou. A oni vypadají úplně přesně stejně, to se dokonale povedlo. Jediné, co se mi nikdy nelíbilo na Warhammeru, byly ty jejich stroje různý, ty dobývací a takové, to se mi fakt nikdy nelíbilo, ale jinak všechno bylo krásný. No, dobře, pojď, přestaneme se kochat a půjdeme do toho. Já jsem si říkal, že tady nemá cenu otálet s tím, jako s použitím artilérie, jinak máme jenom 3 katapulty, které budou vrhat gobliny a proto si myslím, že to je fakt zbytečný, protože by to ani jim asi moc neudělalo, tak, ale... Ne, takhle. Tak. Ne, trojku, proč mi to vhází takhle bokem? Tak. Goblini. Goblini půjdou čelní útok. A šestka, tak. Tuhle tu elitní jednotku. Elitní jednotka půjde s Gromgarem asi. Tak, útok bude následující. A to tak, že... teď jsem si říkal, že jsem chtěl poslat čelně gobliny. Jenže oni mají tady kušníky a goblini by to asi těžko rozdejchávali. Takže goblini budou hezky zadní útok. Tak. Ne, jsem úplně jsem nevychytal. Tak. Takhle. Tak, goblini budou zadní útok. A orkové, jelikož mají štíty, že jo, že máte štíty, hoši. Vzali jste si štíty? Jo, všichni mají štíty, nikdo si nezapomněl doma štít, že bychom ještě se stavili pro ně, ne, dobrý. Tak, vy, hoši, půjdete... Prostě a jednoduše na čelní útok, protože máte štíty a přežijete ty kušníky, víceméně, řekněme. Tak, a za váma... Bude pochodovat. Hele, daj si tady vybírat formace, nastavit formaci, daj, ale my to jaksi neumíme. Asi buď to musíme vynaleznout v té.
Buď to musíme vynaleznout v té dílně. A nebo... Nebo nevím. Co bychom mohli... Katapulty. Tak, jde o to se dostat strašně rychle k ním, protože oni přijdou ty gyrokoptéry, kde oni je mají. To já tady nevidím, co? To je hezky udělaný. Nice. Jo. Vy tam dostřelíte? Vy tady dostřelíte krásně, no tak budete střílet. A lučišníci by mohli je takhle asi z boku, to mě už nějak netankuje. Tak a tak si označíme tohle a jdeme, zahájíme bitvu. Tak pochodujeme, vy, nevím ještě úplně to ovládání. Nevím úplně ještě to ovládání v rámci útočí na mého šlechtice, jo. A, ne, v pohodě. To byly ty katapulty. Oni zasáhli černí orky. Tak. Vy postupte, ne, vy zpátky a sem, ne, takhle, černí orkové sem a šéf, kde je šéf? Šéf, ať se bije s šéfem. Tak, orkové, goblini, ale proč ne, tak, šestka, sem. Kde mají ty gyrokoptéry? Těžko říct. Trošku masakrujou ty orky na kancích. Goblini, přidejte vycházku jedna. Zbabělci, někdo prchá, kdo prchá? Šéf? Sakra, šéf. Šéf prchá, Grimgore. Ty vole. Aha, oni jedou. Aha. Palte. Jo, my zmasakrujou lučišníky. Nevadí. Tak, útočte na ně. Ty goblini mají teda... Ne. Kde je Grimgor? Grimgor je zpátky do boje. Aspoň, aby tam byl jako podpora. Tak. Vy zapte tyhle parchanty. Vy se tady s nima moc pářete s těma. Prostě ty goblini mají docela dost práce s tím, s těma trpasličíma jednotkama. Tady to teda docela chabě. Ty orkové to tady schytávají docela brutálně. Pomožte jim. Tyhle si už to vzdávají a vy zautočte. Ne, to jsou gyrokoptéry, na ty nezautočí. Vy zautočte tady zadem. A vy co tady děláte? Útočte. Grimgor zase. Ne, to je trpasličí parchan, ten zdrhá. Super. Goblini zdrhaj, to je v pohodě. Tady jsme je sevřeli do kleští. Tyhle zdrhaj, to je paráda. Vy útočte na ně. Vy ty vláho. Tady na ně. Na ty standardy bude lepší klikat asi tak. A hezky dozad. Na jak skáčou, to je dobrý. A ty gyrokoptéry mě štvou, protože je nemám víceméně jak zničit. Oni mi zničili celý regiment lučišníků. Moje katapulty! Moje drahocené katapulty! Čím budu vrhat gobliny? Ježiš, oni se vracej.
Čelem, čelem, útoj, čelte útoku. Tak. Já. Ne, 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 rychle se rozpustit, tady to je docela naňahňaný. Ještě jim tam pomoc. Tak. Jak mám ale bojovat s těma gyrokoptérama? Možná ty, možná to, co mi, to, co mi zničili, že jo? Ty vrhači těch goblinů. Ty by v tom asi byli úplně nejlepší. Jsou unavení, nebo že jsou tak pomalí? Stabilní zranění pod palbou, velmi unavení. A to mě vždycky trošku tady vadilo na těch Total War, že oni byli hnedka po chvilce unavení. Ale orkové, myslíte, že zvládnete tenhle regiment? Asi ne. To nebudeme pokoušet. Kde mám jezdce? Ježíš, jestli jsou... Jestli to schytali jestli, ale běžte radši dál, protože... No, už jsme vyhráli v podstatě. Kde je ten jejich vůdce? Ten zdrhl vlastně přece. Ne, ten je tady, on se zase vrátil pak. Kde je náš vůdce? Vítězství. Fuj, to bylo teda... Oni jsou docela tuzí teda ty trpaslíci. Pobijte koho můžete ještě. Pobijte je. Zab ho už. Šup. Picni ho. Nice. Dobrý. Končíme bitvu, protože... těsné vítězství, no. Protože ty gyrokoptéry by mohly napáchat ještě víc škody než my. 1337 proti 595. Wow. No ale to museli být nějaký, nebyly to nějaký jako vylepšený jednotky? Nebo to byly fakt jenom jako úplně obyčejný jednotky? Ach jo, celkový počet zajatých zabitých vojáků. Oni jsou vodost teda jsou tuší než ty naše. Pokladnice, no. Ne. Sežereme je. Ať se doplníme. Legendární šlechtic, získaná zbroj, Gorkova zbroj. Což plus 7 zbroj, teda Grimgora jsme, o něj jsme málem přišli, jsem nějak chvilku nedával pozor. A má novou tu. Splnili jsme úkol. Získaná zbroj. Paráda. Tak. My budeme muset tady začít spojovat nějak. Oni mají 80, ne? Kolik jich mají? 90. A, 90. Což znamená, že my spojíme tyhle dvě. Spojíme tyhle tři. Ty jsou v pohodě. Ne, my jsme o ně nepřišli. No, jasně. Oni... Počkej, jak to? A oni jsme taky nepřišli. Oni asi zdrhli jenom. Dobře. OK, jdeme zpět. Tak jo, hele, to by stačilo pro druhý díl. Ježišmarja, 38 minut, až by stačilo pro druhý díl. Já vám teda moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Total War Warhammer, z našeho dalšího dílu se Zelenokošci. Máme pokračovat příště zase někdy. A uvidíme, kolik se nám toho vejde do příštího dílu. Tak ještě jednou díky a čau.